Vítám vás u dnešního videa, ve kterém si ukážeme, jak uplést krásný a přitom velmi jednoduchý vzorek, který se stane skvělým základem pro vaše další projekty. Tento vzorek je navržen tak, aby byl nejen esteticky příjemný, ale také snadno zapamatovatelný a rychlý na pletení, což ocení zejména ti, kteří nemají času na zbyt, ale přesto chtějí dosáhnout efektního výsledku. Základem vzorku je opakování jednoduchého rytmu, kdy počítáme násobky 4, které se opakují. To znamená, že nahazujeme 4 oka plus 4 oka plus 4 oka a dále plus 4 oka, naposledy plus 3 oka. Na závěr přidáme 2 krajová oka. Vzorek se skládá z pouhých 6 řad, což znamená, že ho zvládnete uplést za krátkou chvíli a můžete se těšit z výsledku. Pro ukázku tohoto vzorku si nahodím 4x 4 oka plus 3 oka plus 2 krajová oka. To znamená, že budu mít nahozeno pro ukázku celkem 21 ok. Upletu si pár řad jenom hladce. Můžeme začít vyplétat vzorek. Vzor se sestává z 6 řad a první řada se plete rubová. Krajové oko sejmu a pletu 3 oka hladce. Jedno oko obratce. 3 oka hladce. Jedno obratce, 3 oka hladce a jedno obratce, 3 hladce, jedno obratce, 3 hladce a poslední krajové obratce. Druhá řada, krajové oko sejmu a pletu 3 oka obratce, jedno oko hladce, nahodím k sobě a upletu 3 oka obratce. Oko hladce. Nahodím k sobě a pletu 3 oka obratce. Oko hladce, nahodím k sobě a 3 oka obratce. Oko hladce, nahodím 3 oka obratce. A poslední krajové oko pletu obratce. Třetí řada je rubová. Krajové oko sejmu, pletu 3 oka hladce, a teď pletu 2 oka obratce, nahazované oko naberu takhle za zadní nitku, obratce, 3 oka hladce a 2 obratce, 3 hladce, a 2 obratce, takhle za zadní nitku. Nahazované oko vždycky za zadní nitku. 3 obratce, obratce,
tři oka hladce a obrace. Čtvrtá lícová strana, krajové oko sejmu, tři oka obrace, dvě oka hladce, tři obrace a dvě hladce, tři obrace a dvě hladce, tři obrace, dvě hladce, tři obrace a krajové obrace. Pátá řada hrubová, krajové oko sejmu a pletu tři oka hladce a dvě obrace, tři hladce, dvě obrace, tři hladce, dvě obrace, tři hladce, dvě obrace, tři hladce a krajové obrace. Šestá řada lícová, krajové oko sejmu, pletu tři oka obrace. Tahle dvě oka si sejmu a přetočím a spletu je hladce takhle ze zadu. A tři obrace a zase si ta očka sejmu, přetočím, vrátím zpět a tady takhle ze zadu spletu hladce. Tři obrace, sejmu, vrátím zpět a spletu hladce takhle ze zadu. Tři obrace, přetočím, a spletu hladce. Tři obrace a krajové obrace. Prvních šest řád vzoru je hotovo. A dále opakuju znovu od první řady. První řada je hrubová a pletu krajové oko sejmu, tři oka hladce a jedno obrace, tři hladce, jedno obrace, tři hladce a jedno obrace. Krajové obrace. Druhá řada je lícová. Krajové oko sejmu. Pletu tři oka obrace. Oko hladce nahodím k sobě a pletu tři obrace.
hladce, nahodím k sobě 3 obratce. Hladce nahodím. Hladce nahodím 3 obratce a krajové obratce. Třetí řada rubová, krajové sejmu, 3 okáhladce, 2 oka obratce, nahazované takhle ze zadu. 3 hladce, 2 obratce, 3 hladce, 2 obratce, 3 hladce, 2 obratce, 3 hladce a krajové obratce. Čtvrtá řada lícová, krajové sejmu, pletu 3 oka obratce, 2 hladce, 3 obratce, 2 hladce, 3 obratce, 2 hladce, 3 obratce, 2 hladce, 2 a krajové obratce. Pátá řada rubová, krajové oko sejmu, 3 oka hladce, 2 obratce, 3 hladce, 2 obratce, 3 hladce, 2 obratce, 3 hladce, 2 obratce, 3 hladce a krajové obratce. A poslední, šestá řada lícová, krajové oko sejmu, pletu 3 oka obratce, 2 hladká oka si přetočím a spletu je hladce. 3 obratce, zase si je přetočím a spletu je ze zadu hladce. 3 obratce, přetočím, spletu hladce, 3 obratce, přetočím, a spletu hladce, 3 obratce a krajové oko obratce. Tak toto bylo druhé opakování vzoru po 6 řadách. No a dále pokračuju. Opakuju vzor vždy od první po 6. řadu.